Ahoj, vás přátelé, vítejte u nového videa na tomto kanále. FS22, vaše oblíbená, mastmi promázlá, hezky naolejovaná Julie série Oravská polhora 4XL mapa s lesom, polami a plodom. Báječná slovenská mapa, autentická, vizuál, takový... Hele, nebudem toho kecávat, něco se mi na té mapě líbí, něco bych tam zahrával pod zem, ale myslím si, že zase na ukázku a na ty, kdo chodí do práce, jakožto každý spořádaný člověk a nemají čas natáčet TikTok videa, tak samozřejmě nemají čas hledat ani mapy. A tudíž vám tady představím dneska Oravskou polhoru 4X, velká mapa s lesom, polami a plodom. Jdeme na ní. Obří mapa, 4X-ková, 2 giga, takže na servery samozřejmě nepřípustné, už jsme to zkoušeli, ale jak říkám, autentické, kulturní dom. Dom kulturní a ještě prosím se jedná o dědinu roku 2017, tak to je úplně halo. A tady jsem si nepřečetl ještě tady to. Počkej, tady se dovíš takových věcí. Jako by tam to bylo a tady to není už... No jo, jsou... Něco mají v eurech a něco mají ve slovenštině, to je prostě bordel. Tak, samozřejmě, do tady to budovy chodil v rokoch 14 až 15 do školy Milo Urban. Neznám, ale Slováci samozřejmě již teď plesají. Spisovatel, novinář, zakladají... Já se omlouvám. Můžu to přečíst po svým, jakoby, abychom se tady zbytečně do toho nemotali. Dáme, spisovatel, novinář, zakládající osobnost moderní slovenské literatury a publicistiky, jo, to bylo rozdělený, aha. Věnují občané obce Oravská co to je, polhora nebo podhora? Jo, to je polhora, já myslím, že jsme v podhoře, jako podhorou, že jsme, že by to jako polhora, ne, nic tady nedává smysl už teď, polhora, fakt, že jo, mě matriční úřad, matrika, dobrý den, škoda, že ty textury, tady něco měl na té mapě, jako, že z dálky to nepoznáš, z dálky je to pěkný, ovšem při bližším detailu poznáš, že prostě ty budovy zkrátka tu texturu nemají úplně tak, jak bys si představoval, tak bych to viděl převod z Farmingu 15, no, tak jakože, ty budovy tomu trošku celkem kazí, ale jako zase je fakt, že když už teda, tak si s tím trošku vyhrál, jako budova příšerná, ale snažili se udělat nějaké detaily a trošku to vychytat a vytvít. Ne, a tato mapa nabízí spoustu jako rozmanitých komodit, úplně obří, brutální styl, zase vám ukážu PDAčko. Hodí se převážně na malý stroje, co se pozná podle toho designu té mapy a toho estetičena tady kolem. Co to bylo? Byl budík? Jsem měl vydat video nebo co zase? Má tady budík, jsem zapnutý. Co jsem, proč bych sem něco? Budík, pípa. Budu dělat, že nic. Ale asi pro něco jsem si ho tam dal. Už vím, abych natočil Farming, určitě. Bezpečně, to je ono. Nebudem to řešit. Kde jsme skončili? Malá polička, velká mapa a esteticky, designově to zapadá. Já jsem si dneska podíval do této oblasti, protože tam mi přijde jako hodně brutální. Jinak vlastně ty jedeš tady na ty hlavní, tady jsme se narodili, máme tu obchod a jedná se, jak to bylo na tom, proto jsem začínal z toho náhledu. Abyste to nevěděli, tak abyste jsem začal z toho náhledu, aby bylo vidět, jak ta mapa vizuálně se koncipuje. Kromě toho, že to vlastně prochází jenom jakoby hlavní cestou, a tady to bude asi řeka, pravděpodobně to nebude železnice, tak je tu spousta malých drobných políček. Samozřejmě to není všechno, co mapa nabízí, malé drobné velké políčka. Mapa je tak jakoby na první pohled specializovaná na chov, nebo je tu hodně možností zvířat, což se třeba zalíbilo nejvíc mě, no, tady bezbariérový to sklo. Je dobrý, že prostě všechno tady máš jako v té slovenštině, no, že se tu cítíš prostě víceméně jako doma. Nevím, jestli tam máte úplně tady ty popelnice, ale... Ale tohle se mi jako na tom líbí, no to je fakt hezký, no jenom trošku mi mrzí ty textury třeba ty trávy tady a tak to mě jako trošku mrzí. Protože ta mapa by byla fakt kouzelná, jako no, tady to jí docela sráží. A místo abych jí dal třeba 9 bodů z 10, tak díky těm texturám jí musím teď dát 8 nebo 7, ale i přesto si zasloužila a probojovala se do tohoto užšího výběru, abych si ji neřád všimnul a naprezentoval a natočil. Mě zajímalo ten odraz té oktávky. Co tam je? Ne, mají to dobře udělané. Mají to fakt dobře udělané. Já to z dálky je to prostě pěkný, jo? Když tomu přijdeš, vidíš, tak je to prostě už to. No ne, nic, to nebudem kokecávat. Co je úplná pecka, za to dávám 10 z 10 a pak srážím to ty textury. Ty defaultní vozidla. Nejenže tu jezdí takový pestrý mix, jakože to, ale on tu občas uvidíte normálně projec Ikarus. Teď jsem to chtěl říct, normálně busa. Čum na něj ne, jak to tady krosí zabíjá. Zastav se, pane! Asi já zprovlím. Ikarus 280, no tak to je.
Zarec, kolego. Typický městský autobus, no není to na tohle třeba, tohle jako beru, pak třeba i traktory a takový, to se mi líbí, nikdy jsem neviděl takhle pestrou dopravu, buď tam byly většinou třeba ty nákladňáky a pak málo kdy si viděl auto, já viděl většinou tady ty cisterny, a tady to je takový mix, že prostě jdu a pokaždý vidíš skoro jiný auto, takže to se mi líbí, no, ty chodníky, ty bytovky, věřím tomu, že to je hodně reálný, no podle nějakého skutečného měřítka zase. Protože z tohohle úhlu, jak třeba když se koukneš po ty levý straně, tak to vypadá dokonale jako kouzelně. Co mě samozřejmě zaujalo, když se takovému procházel, ta mapa, jak jsi teď říkal, je dělaná víceméně na živočišný způsob. V popisku zase vám nechám odkaz samozřejmě na tu mapu, jméno už asi znáte, Pludová, Moravská, Oravská, Podhorica, Godgorica, Moravá voda. A zastávky úplně cool jak blázen, sice zarostlý pole zastávce jakoby, ale půjdiš, nevím kam jde tady paní. Ale evidentně se ztratila v polí. Pani, pojďte ven. To nemá smysl. Koše poznávám, ty tu máme taky, to jsou takový ty kamení. Já. No, takhle jdeš a jdeš strašně daleko, podívej se, jak jsem začal. Takže zase opět mi to připomíná zase takovou tu UKáčkovskou mapu. Já vám dám takhle shift P, pak se dostanu k těm zvířatům samozřejmě. Tohle je zase jako zase hezky, no ty pole a takhle. Proti tomu zase jako nemůžu říct ani popel, jo. Členitý na pole si jako tady přijdeš za oráž, po oráž. To zase jako když na to koukneš, to je prostě takový to 4Kčko rozlehlý jako blázen a ničím specifický, no. Je tu mrtě komodit, to už jsem říkal, tady je kolik mapy, že se nepletu, no. Mě spíš zajímal ten les, tam se ještě dojdeme určitě podívat, ale nepojedeme tam ve stylu, tak si pořídíme. Máš tu nějakou zeleninou techniku, protože tady máš spoustu zelenin, červený zelí, že jo, hlávkový, bílý nějaký, co já vím, nějaký tužnice, jo. A ještě to máš hlavně v angličtině, teda v angličtině defaultně všechno. Jo, máš tu chmelovou techniku, která je samozřejmě zase zapůjčená z vidhostice, že jo, a tak dále. Takže i ty komodity jsou celkem jakoby vyhýčkaný tady, by se jako dalo tak nějak jako říct, no, zase samozřejmě textura a tak dále. Máme tady reťaz na koně a Ardena jako mod, jo, což je úplná pecka prostě. A pak se dostanu k těm zvířatům, ale tím, abych to zakončil, koupil bych si nějaký stroj vznešeného typu, třeba tento tahač. Tak nějak akorát do slovenské vesnice historický, ty bro. Si myslím, jo, defaultně tady máte vlastně už od začátku tyhle traktory typu Volvica, typu Zetorica a typu Zetorica a teď už i Mekvica. Já skočím do toho lesa, takže tady jako na té hlavní víceméně vám jako neukážu vlastně nic speciálního, v tom centru jsme byli. Prodejní body jsou tu víceméně skop jednota, že jo, máš tu nějaký restaurace, stará zpráva, máš tu konec jednoty. Kop jednota, vyšní konec, dokonce vesnickou pilu dvakrát, tam bych se prosím pěkně teď chtěl jako naorientovat a tam se tak nějak dostat. Tam si probereme ty zvířata, ukážeme si les a uděláme papa, dáme neřádově nějaký plnohodnotný lajčík, rozhýbeme algoritmy YouTube, ať víme, že neřád točí dobrá, kvalitní videa, která jsou cenitelná a nedostižitelná po celém světě. Děkuji, už je tam, taky děkuji, ano, klaním se, dobrá práce uši, dámy, eventuálně jste dobří, ale buďte ještě lepší, zkuste to trošku. Nebo chytnu depresivní stav a nebudu točit videa. Jdeme k lesu. Tady je třeba krásný plácek nastavení. Úplně brutálně dobrý a boží. A my se tady blížíme, tady máš konec Podhorské hory a tady je konec mapice. Moment. Aha, já jsem na druhou stranu. Já. Dá se si tady jo, tu bažit. To sorry, jako to Hinterland je hezčí. Jsem si možná naběh, ale ne. Už jsem říkal, jediné co mi fakt vadí, tohle kdyby se vylepšilo, tady asi možná se střetnu s někým, ne? Či... Tady jediné, co bych vylepšil, by byly ty textury. Ten očkový chodník bych dal pryč asi a bylo by to úplně super. To je tady, podívej se, ty potraviny, ty jsou tu jak úplně reálně akusticky a já potřebuji tady vlastně doprava na tu pilu, jsem říkal, že se jdem podívat do toho lesa. Tady jsou nějaké plodiny nové a zajímavé, nebo nenové a nezajímavé, tady je vesnická píla. To jsou tady se nám to nějak načítá další scenérie. Je, ale tady na tou řekou, to je cool, ten most. Ty bude tady... Ukáž? No to zkrátka vede nikam, ukáž, tady jsou nějaké cedule, hele.
Prý se důle, to je, co to je pro boha. Jo, ale ty lesní cesty jsou mi povědomé. Tady dokonce barák se závodou, hle, to je dobrý, že? Vymr se automaticky, jo. Oni mě sem pustí, jo, to čumím. Tady ta roubenka, tyjo, tamhle cesta nahoru, kde jsem jakoby defaultně tady. Kam to může vést ta cesta? No ta vede někam furt takhle. To furt jakoby někam vede. To se mi páčí, to mi připomíná Šumavu. Šumavské hvozdy. To je jakoby, to je fajn, tohle, to je fajn. Tady jako trošku tady dropuju malinko FPSka. A to bude s tím počtem těch stromů, jsem tady se další most. Tady takový jakoby nějaký to vytočení, tu vlevo, tu vpravo. Ale jako celkově ten les působí dobře, no. Taky ti takovýhle jako les. Les působí dobře, no. Les se mi páčí, ježiš, odevři to, no, jsem se, ale když to prorvem. My se tady vrhneme na 1000 a ještě vám chci ukázat jakoby seznam těch komodit, kterých je tu zase přehršel. V krásném, originálném slovenském překladu. Nemá to chybu, já si tady vlezu takhle na tu pilu, ona sice není, ale já když si ji koupím, tak věřím, že tady budu moct i něco postavit. Jsem takhle zatočím, jo, pila je kouzelná, jo. Tamhle ty baráčky takhle v těch kopcích, to se mi jako líbí zase, no. A tady jaký vlastně barák u té pily. To je platinová pila rovnou. Myslím, že se nepletu, či? Počkej, já ji koupím. Tady na štěpky. To je platinovka, ne? A měla by být. Ukaž pilu, když koupím a když se takhle podíváme. No to víš, jo. Sice tam teda missing tile, což nechápu proč, ale... Ale jo. Platinová pila, no a když ten pozemek takhle koupím teď. Jednoduše, elegantně, který to je? Jsou jako dva, jo, aha. Já koupím takhle a takhle. Tak, v první řadě si ještě ukážeme ty komodity. Co se tu teda všechno nabízí, ale jak říkám, tady je toho tolik, že začneme tady. Tak, máme tady tekvicu. Mrkev, pšenici, samozřejmě, no asi si to budete číst sami, ne, protože levandule, hrách, lanové vlákna, hele, dokonce, no tak to je úplně, takže to jsou té len, ne, to není lano, ale len, lenové, tam byla, sláma z ostrůkov, hele, šaty z lenů, ty brdo, kop jednota, vidíš to, můžeš tady vyrábět i šaty, lnové, jako pro krtečka, což mi přijde jako fazula, hořčice, mák, to tady toho je. Kapusta, tak to nevím, jestli je teď zelí nebo kapusta, to těžko říct. Chmel, nějaké chmelové pelety, hele, jakože. Mačkové krmivo, je pro kočky zase nějaký, ty. No je tady to fakt kopica jako. Makový olej z maku, jo, pak tady už palety, bourbon, sojový olej, kukuřičný olej, vaná, to už jsou potom víceméně. Biomateriál, kompost. A to už mám možná asi z jiných map, ale máš to ještě jablka, karfiol, květáče, uhorky, no tak to je úplně kouzelný. Kozí sýr, jo. Takže co se týče týhle pestrosti těch komodit, myslím si, že není potřeba nějak to řešit, ale co se potřeba řešit, tak jsou nová zvířata a to jsou místo na mačky, což je třeba tady, místo na králíky, králíkárna velká, králíkárna malá, slepice, samozřejmě můžete použít platinový, můžete použít premium expanzi, můžete použít jaký chcete, já použiju tyhle a ještě si sem dáme přímo z tohohle toho originál ovce. Tak, ty prdnu sem, ne, dobře, že to můžete stavit přes cestu tady. No a o co mi šlo, o to vám to ukázat, že to má hezkou animaci, má to svůj způsob krmení, že jo, takovou jakoby zase specifický majzemot, chcete-li, když to jemu složitě, vezmeme tady nějakých 5 samic. 5 samic, koupíme 5 samic. Zvířata koupené, když se na ně podíváme, hele, jak začaly chroupat, hele, té bombě. Vidíš, že? Pojď se ukázat. Pojď, budeš na videosáku. Ty bastard, ale vypadají se jako ty modely docela fajn, jako na králíka. Naposledy jsem já dával králíky na svojí farmě, nebo takhle, tak se ještě nehybaly ta textura. Takže za mě velký pokrok, samozřejmě malý, velký, můžeme to zkusit i u těch malých, jestli tam to nebude třeba roztomilější. Ale myslím si, že nebude. Ty běhají dokonce venku. Ti to mají jenom jako kotec. Ježiš, roztomilý zajíček. Nepomíchejte se mi. No, takže to jsem vám chtěl ukázat, co je jako velice pěkný.
A pak samozřejmě, jo, chtěl jsem ukázat, že teda, když se budeš chtít krmit, tak samozřejmě tam můžeš dát, potřebuje mrkový saláč, jiná zelenina, že jo, čerstvá voda se podá automaticky, datelinové seno, jo, patří datelina, aby se cítil povolil krajk, potřebuje pestrů, stravu, no, zrní, seno, protein. Já nevím teda pak na co asi na maso je budeš dělávat, logicky. No, co jsem chtěl ještě ukázat, že tady si koupíš zase, tady, tak můžeš koupit husy, kuřata, jo, i husátka malý, což mi zase přijde. Takže se tady asi někdo zaměřil na ten živočišný chov, nebo mu to evidentně to někomu vyhovovalo. Takže to je, bych řekl, celkem pěstva husí. A myslím si, že vůbec nejsou špatný, jako. Husí, kachny, ty brďo, úplně. Se potírej. Husí, kachny, naprostá pohodica. A kdy byly ti malí víš, ty malí jsou tu? Takže jako za mě v tomhletom směru celkem fajn. A to sami platí, že u ovcí tam můžeš koupit ovce, krávy, kozy, jakože zase nový, nevím. Koně jsem se díval, tam žádný nový nejsou a u krav taky není nic, co bys mohl koupit. Takže myslím si, že podívej se, jelen a srny, ne? To jsem úplně zabitý. Ty tady můžeš prostě normálně na férovku kupovat, nebo respektive chovat srny a jeleny. Jako myslivec na lesní to podívej se, ne? Akorát tam už je prostě škoda, že už tam už si tolik s tou texturou nevyhráli. Ale aspoň se hejbou. Já se ho bojím té creepy. Nech mě. No. No jako, ježiši. Nekřič tady mi. Ně. Máme mají boží zvuk. Máš přátelé, jestli se vám tady to... Ne. No, takže takhle, kdyby si chtěl někdo rozjet živočišnou výrobu a fakt by si to chtěl dát záležit, udělat si prostě třeba husí farmu, že jo, slepičí, tady buvolí a jakoby fakt jo, udělat si hezkou živočišnou farmu, tak tohle je docela dobrý tip na dobrou mapu za mě. Samozřejmě budu rád, že to zase oceníte, přece jenom práce kvapná, málo platná, hýbají tam ty lajky 50, bych si zasloužil. Buďte té lásky, jsou Vánoce, neřád by si zasloužil. Jako zasloužil by si víc, ale už jsem skromný, tak byly doby, kdybych řekl 100, s nimi by byl naštvaný, ale dejte tam aspoň těch 50. Buďte dobří, mějte se dobře, ať vám Ježíšek přinese to, co si zasloužíte. Takže tak. Já se budu těšit. Alma Missouri, Hofbergman, ještě omlouvám se, že tam to trvá furt, ale ta příprava celkově práce a tak dále kolem, nejenom Bergmanem je člověk živ, jinak pokračujeme Hinterland ve velkém stylu a ukázky, přehlídky, map. Jak už to tak bývá, vlevo vpravo to můžete očekovat, lajčík, sdílení, komentář, zachrání mě. A já už teď se nemůžu dočkat zase na vás a na vaší další spolupráci. Čau.